Vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Život je věda. Tentokrát se podíváme na Ústav půdní biologie a biogeochemie Českobudějovického biologického centra. Tady je stručný přehled reportáží. Díky novému zařízení na třídění sedimentů by mohly nánosy ze dna nádrží sloužit jako stavební materiál. Na včelách, které mají úly přímo v areálu biologického centra v Českých Budějovicích, probíhá zajímavý výzkum. A vědci z Ústavu půdní biologie a biogeochemie se také snaží zjistit, jakým způsobem se dá zadržet uhlík v půdě. Biologické centrum ve spolupráci se dvěma společnostmi přišlo s řešením, jak sanovat sedimenty ze dna nádrží. Speciální zařízení umí zpracovat nánosy tak, že je rozdělí podle velikosti a tím je připraví pro další použití. Řídící nádrž, rotační selektor, horizontální lapák písku nebo stupňová sedimentace. To jsou jen některé části speciální linky, která si umí poradit se sedimenty. Zkompletovali jsme linku na separaci sedimentů, respektive říká se tomu rozdružení sedimentů, což ještě když řeknu jinak, jsou rozdělení sedimentů na jednotlivé částice podle různé velikosti a podle různé hustoty. Ne každý nános ze dna rybníků nebo přehrad je totiž vhodný jako hnojivo a velké množství sedimentů tak nemá další uplatnění. Původní myšlenka byla taková, že by vlastně měli na jemných částicích které nesou znečištění nebo i živiny, takže bychom je odstranili od těch hrubších částic, písčitých, které je možné použít například ve stavebnictví nebo v nějakých pozemních úpravách, což sedimenty jako takové úplně použít není možné. Celý proces nám odborníci vysvětlili na zmenšeném modelu třídící linky. Zmenšenina funguje na principu, že nasypou se sedimenty, kde se odstraní hrubý nečistoty, pak to pokračuje dále přes lamelový separátor, odtud odchází písek a větší nečistoty do téhle části a následně prochází částice do nátoku a na základě velikosti částic jsou rozdružovány na tom separátoru. Speciální zařízení lze přesunout na několika kamionech přímo na místo třídění. Nové zařízení neumí jen třídit podle velikosti. Je tady také modul, který umí odstranit znečištění chemickou cestou. Specifičnost toho modulu spočívá v tom, že není univerzální, protože každé znečištění je vlastně trošičku jiné. Takže například sloučeniny kadmia se musí separovat jinak než sloučeniny arzénu. A na druhou stranu, ne všechny sedimenty obsahují všechno znečištění, takže zpravidla je tam nějaký dominantní prvek, který je potřeba nějakým způsobem odstranit a ty ostatní prvky jsou, řekněme, minoritní. Po třídění proběhnou testy a certifikace materiálu, aby se mohly předat k dalšímu využití. Díky propojení výzkumu a letité čistírensko-vodárenské praxe se povedlo vytvořit jednoduché a chytré řešení. Nový systém sledování včelstev využívají vědci Biologického centra ve spolupráci s Přírodovědeckou fakultou Jihočeské univerzity. Díky moderním technologiím se včelaři rychle dozví o změnách v úlu, aniž by ho otevřeli. Výzkum už přinesl řadu zajímavých zjištění. Umělá inteligence, neuronové sítě a to vše ve spojení s včelami. Nový systém sledování pomáhá určit jak počátek problémů, tak například výsledky léčení. Digitální monitorování včelstev mě strašně moc posunulo v chápání jeho života včel a při té praktické činnosti kolem včel, protože my tam máme čidla jako na teplotu měření, vlhkosti, CO2, bzučení a také na hmotnost úlu. Jsme schopni vidět z těch dat jednak, jak ty včely se chovají, jestli třeba jsou v klidu, nebo jestli jsou rozrušeny nějakým vnějším jevem, nebo i způsobené třeba i různým zaléčováním těch včelstev. Případně například nám jednou při rojení opustilo pomalu 4,5 kg včel úl. Tato zařízení mohou napájet i solární panely, takže sledování včelstev je energeticky soběstačné. Během výzkumu s tímto systémem sledování byli vědci překvapení, jak přesná dokáží včelstva být. Přes zimu, třeba když je venku minus 20, a tak ty včelstva udrží v tom chomáči 35 stupňů úplně přesně. To ty ajťáci, ty z toho jsou úplně v šoku, že ten biologický organismus udrží přes zimu, výkyvy a všecko možné kolem té matky, kolem toho plodu
35 stupňů. Velkým problémem včel je roztoč, který parazituje na jejich larvách i na rozpělcích. I s monitorováním tohoto škůdce pomáhají nové technologie. Po ošetření včelstva může včelař vidět spad roztočů na podložce. To je velmi důležitá součást úlu. A tady vidíte na té podložce tyto malé disky, to je roztoč varroa destruktor, nebo jak se u nás říká také kleštík. Nově vyvinutá aplikace dokáže během několika vteřin spočítat roztoče na fotografii. Tento komplexní systém pro digitální monitorování včel by se mohl v budoucnu stát běžnou součástí moderní včelařské praxe. Klimatické změny, degradace půd, to jsou velké problémy nejen u nás, ale na celé planetě. Bez živin v půdě nebudeme schopni vypěstovat kvalitní potraviny. Vědci z Ústavu půdní biologie a biogeochemie pracují s takzvaným pyrogenním uhlíkem, který může pomoct. Množství oxidu uhličitého, který se uvolňuje do atmosféry, má za následek oteplování planety. Nejde jen o zplodiny z dopravy a průmyslu. Uhlík se dostává do ovzduší i při nešetrných postupech v zemědělství. Přitom v půdě může zůstat a dokonce pomáhat. Pyrogenní uhlík chceme využít pro obohacování půd, protože je stabilní a vysoce aromatický. Pro mikroby je těžko rozložitelný. Díky tomu můžeme zvyšovat zásoby uhlíku v půdě a tím zlepšit její kvalitu. A proto přidáváme k pyrogennímu uhlíku mikroby. Pyrogenní uhlík vzniká při tepelném rozkladu bez přístupu kyslíku, a to jak v přirozených nebo umělých podmínkách. Je mnoho typů vstupních surovin, dají se použít zbytky rostlin nebo jiná organická hmota. Výhody kompostu všichni známe, pyrogenní uhlík vzniká právě v něm. Když pyrogenní uhlík zůstává v půdě, může tam vydržet stovky až tisíce let, je velmi stabilní. Doufáme, že tak můžeme pomoci zmírnit dopady klimatické změny, protože uhlík z atmosféry uložíme do půd. Cílem tohoto projektu je zvyšovat zásoby stabilního uhlíku v půdě a také maximalizovat jeho přínosy v půdě tím, že k němu dodají vědci funkční mikroby. Spolupracujeme s dalšími univerzitami, které nám pomáhají připravit pyrogenní uhlík. Na Sokolovsku v České republice pracujeme na pokusných půdách, které budeme obohacovat pyrogenním uhlíkem. Výzkum probíhá jak na pokusných půdách, tak ve sklenicích a samozřejmě v laboratořích. Pomocí takzvaného sekvenování nové generace se snaží odborníci najít funkční mikrobiální společenstva. Dlouhodobé uskladnění uhlíku v půdě je velkým přínosem. Pořad Život je věda je u konce. Ještě vás pozvu na Noc vědců, která se i na Biologickém centru uskuteční 30. září.